Pražští silničáři začátkem dubna odstartovali bourací práce uzavřené části Libeňského mostu nedaleko Palmovky. Konstrukci oblouku v Boudníkově ulici strhává těžká technika. Už od ledna na most ale nesměla auta, tramvaje ani pěší a cyklisté. Takzvaný inundační most byl totiž v havarijním stavu. Už den předem během příprav demolice začala konstrukce kolabovat. Ten stav tohoto konkrétního oblouku byl skutečně velmi špatný. Bylo velmi na místě, že se to uzavřelo v lednu, to urychlení celé té akce tedy bylo nutné. Ty práce jdou velmi dobře, ten most je opravdu ve velmi špatném stavu, docházelo zde k zatékání, nebyla zde pořádná izolace, korozy, klouby byly ve špatném stavu. Dělníci teď demolují hlavní oblouk části tohoto soumostí, potom se těžká technika vrhne na oblouk přes Štorchovu ulici, o letních prázdninách pak zbourají i most přes Vodstářovu. Práce mají skončit letos v září. Obnažíme vlastně základy toho mostu inundačního a na těch základech pak budeme pokračovat dál po schválení povolovacího procesu. Pevně věříme, že se nám podaří ty povolovací procesy získat tak, abychom mohli začít potom s výstavbou toho nového soumostí. Během bourání uzavřené části Libeňského mostu nedaleko Palmovky silničáři nejdříve odtěžili zeminu. Tu použili na podložení oblouku, aby sám neplánovaně nespadl. Postupně jsme začali z boku pomalu odstraňovat tou mechanizací zábradlí, římsy a pak se přišlo k tomu vlastnímu oblouku, kdy se vlastně, řeknu těmi kleštěmi, šáhlo na ten vrcholový klenový klenák a tím pádem došlo ke kolapsu té konstrukci. Tato konstrukce, která je vlastně z prostého betonu a pouze železobetonové klouby, je velmi nestabilní. Pokud vše půjde dobře, realizace nového mostu by pak měla trvat asi 2 roky. Kdyby se s ní ale mělo začít, záleží i na tom, jak rychle stavbaři dostanou povolení ke stavbě nového mostu. Kristýna Svobodová, Televize Praha.